Vysoké školy zásadně nesouhlasí s tím, jaké peníze by měly dostat podle návrhu rozpočtu na příští rok. Pokud nedostanou alespoň několik miliard navíc, mohou být podle odborářů podzimní měsíce opravdu horké. Přestože zbývá ještě několik týdnů na jednání, objevují se už teď pochybnosti, že podzimní semestr začne v řádném termínu. Jak pravděpodobné je, že se podaří stabilizovat financování vysokých škol. Dobrý poslech předěl Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je předseda Rady vysokých škol Jakub Fiše. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům Českého rozhlasu. Předseda České konference rektorů Tomáš Zima řekl, že vysoké školy by měly dostat o 4,5 miliardy navíc oproti návrhu rozpočtu. Ty 4,5 miliardy, to je suma, se kterou půjdete na všechna další jednání? Ano, to je částka, o, kterou se, o které se delší dobu hovoří. Je to částka o jejíž navýšením, o jejíž navýšení nám slíbila paní ministrině Valachová. Opakovaně tuto částku sama uváděla ve svých vystoupeních a ve svých materiálech. Takže to je částka, se kterou na ta jednání jdeme. Je to z vašeho pohledu maximální částka, ze které třeba budete schopni nějak ustupovat? Tak samozřejmě, že všechna jednání, všechna jednání jsou o, jsou o nějakých kompromisech. Nicméně je to částka, kterou považujeme za zcela opodstatněný požadavek, ať už jde o srovnání financování vysokých škol v čase nebo vzhledem k zahraničí. Když jste zmínil ministrini, bývalou ministrině Valachovou, tak na jaře zvýšení rozpočtu pro vysoké školy o tu částku, o které se bavíme, schválila vláda. Pak se to nepromítlo do státního rozpočtu. Jak si ten rozpor vysvětlujete? Tak to asi není otázka úplně na nás, to je otázka... Ne, ne Nevíte, jak k tomu došlo, co se stalo? Já tuto informaci nemám, nepředpokládám, že by k této věci došlo na straně ministerstva školství. Ministerstvo školství nás opakovaně ujišťuje o tom, že naše požadavky podporuje. Zdali k tomu došlo na straně ministerstva financí, nebo zdali to bylo nějaké nějaké rozhodnutí, rozhodnutí na straně vlády, o tom tu informaci nemám. Jaké jsou zatím výsledky jednání? Já jsem zaznamenal, že politici ve uznávají tedy, že vysoké školství je podfinancované, ale jak to pak, jak si v praxi vypadá e, u toho jednacího stolu? Výsledky zatím nejsou žádné. My máme k dispozici návrh rozpočtu, který má projednávat tzv. tripartita, Rada hospodářské a sociální dohody. V tomto návrhu jsou vyjmenované nebo jsou navržené klíčové priority státního rozpočtu pro rok 2018. O vzdělávání tam není nic, o vysokoškolském vzdělávání tam není nic. Takže v tomto smyslu jsou ty výsledky, jsou ty výsledky čistá nula. Čas od času probíhá korespondence buď mezi námi nebo mezi Českou konferencí rektorů a třeba předsedou vlády České republiky. Pan předseda vlády nám čas od času napíše takový milý dopis, jak nás podporuje, jak je vysokoškolské vzdělávání důležité, ale například v posledním dopise, který zaslal předsedovi České konference rektorů a který mám k dispozici, tak žádná, konkr žádný konkrétní návrh na navýšení rozpočtu na Rok 2018 tam není, na to, aby byl ten návrh nějak závazný. Rozpočet vysokých škol podle tedy toho stávajícího návrhu rozpočtu má být kolem 21 miliard. Proč by nešlo zajistit provoz za tuto částku, když za velmi obdobné částky to šlo v předchozích letech? Tak ono s těmi velmi obdobnými částkami při těch srovnáních je potřeba pracovat poměrně opatrně, protože když se například podíváme na... Krizové, zdůraznuju krizové roky 2009 a 2010, kdy českou ekonomiku postihla silná recese a promítlo se, to, promítlo se, to, i na mzdové a platové úrovni, tak v těchto krizových letech byl rozpočet, rozpočet vysokých škol kolem 24 miliard. To znamená, my jsme na tom o 10% hůř, než bylo v době ekonomické recese. Zároveň ale ta otázka trvá. Zvládli jste to i za těch 20, 21 20 miliard, tak proč byste to nemohli zvládnout nadále? Ano, to je, to je otázka, já za ní děkuju, to je otázka velice trefná. Když se podíváme třeba na materiály OECD, je veřejně dostupná publikace Education at a Glance a každému z odborné veřejnosti tuto publikaci doporučuju, protože je plná, plná, analýz, tabulek, zajímavých čísel, srovnání a OECD jedna, jedna z těch tabulek srovnávacích tak srovnává takzvané vnitřní výnosové procento. To je samozřejmě pojem, který je trochu složitější. Velmi zjednodušeně se dá říci, že když provedete nějakou investici, jdete vložit peníze třeba do banky nebo do akcí nebo do nějakého podnikatelského projektu, tak to vnitřní výnosové procento vám říká, jaká je průměrná výnosnost, výnosnost té vaší investice. A pokud stát investuje do vysokoškolského vzdělávání, tak vnitřní výnosové procento té investice, protože státu se to vrací, vrací se to na vyšší produktivitě, vrací se to na e, vyšších mzdách e, vysokoškolsky vzdělaných lidí, tak vnitřní výnosové pr procento té veřejné investice je 16% a je nejvyšší ze zemí OECD. To znamená vysoké školy, Provádějí nadprůměrně muziky za hodně málo peněz. Prostě pro stát je to velice výhodné, protože dává do toho systému málo a získává z něj hodně. No, tak jste... proč pro, by měl dávat no, víc? No a já z té vaší otázky neuteču, já v, ní budu... já v té odpovědi budu pokračovat. Ono jde, totiž o... ono jde totiž o kvalitu a jde o to, aby na těch vysokých školách to měl kdo zajistit. Protože celý problém je v tom, že mzdy v soukromé sféře a platy ve veřejné sféře výrazně rostou. Zatímco mzdy vysokoškolských učitelů nerostou. A ti lidé prostě utíkají, a první samozřejmě utečou ti kvalitní lidé. To znamená, on to na těch vysokých školách prostě nebude mít, kdo zajistit. Můžeme se podívat třeba na čísla, uděláme trochu osvětu. V České republice jsem zdy jeden ze způsobů, jak se, zjišťují, jak se zjišťují výdělky, tak je prostřednictvím takzvaného informačního systému o průměrném vzdělávání. Opět posluchačům velmi doporučuji na léto www.ispv.cz. To není komerční projekt, takže si to mohu dovolit. Ispv.cz je tam obrovské množství čísel, tabulek. Takové a... typické čtení na léto. Prostě. Ano, typické čtení na léto, kdo se chce ponořit úvody do notebooku, podívat se na to, tak si tam najde spousta čísel a zjistí, jaké jsou průměrné a mediánové výdělky na jednotlivých pracovních pozicích. To znamená, můžeme se třeba podívat, jak je to s výdělkem. Profesora, docenta, odborného asistenta či asistenta. tu tuším za vašimi slovy, že to není e, žádný zázrak. No, přesně tak. A tak si, tak si o těch číslech, nechci tady z toho dělat úplně statistický seminář, ale o těch číslech si něco řekněme. E, když srovnáváme jednotlivé mzdové úrovně, tak je obecně považované za vhodnější srovnávat medián než průměr, protože průměr v sobě obsahuje nebo je ovlivněný extrémními hodnotami, je ovlivněný tím, že hodně málo lidí z toho segmentu bere, bere opravdu vysoké výdělky, protože třeba hodně špičkový profesor, špičkový docent je excelentně zaplacený, čili takovýto člověk zvedá ten průměr nahoru. Když srovnáváme medián, tak medián je takzvanou prostřední hodnotou, to znamená, je to vlastně číslo, kdy polovina lidí v té dané kategorii bere méně a polovina lidí v té dané kategorii bere více. A když když si vezmeme mzdovou sféru a vezmeme si vysokoškolsky vzdělané odborníky, nikoli v učitele jenom, všechny, lidi, kteří mají vysokou školu, tak medián mzdy vysokoškolsky vzdělaného člověka je necelých 38 tisíc. Upozorňuji ještě v rámci té osvěty, že, jsou to, že to není tarifní mzda. Je to průměrný výdělek, je to včetně osobního ohodnocení, odměn měsíčních, čtvrtletních, pololetních, prostě všechno. A oko, Celkový... okolik, okolik tedy to klesne, když se podíváme na median vysokoškolských pracovníků? Klesne to o 500 korun. To znamená, učitelé na vysokých školách, kteří by měli intelektuálně táhnout tuto společnost, tak berou. To mediánu o 500 korun méně než průměrný vysokoškolsky vzdělaný člověk. A teď je to samozřejmě číslo za všechny, které v sobě skrývá spoustu problémů, protože když si vezmeme třeba e, toto číslo v tom informačním systému, já beru, já beru data za rok 2016, takže každý si to může dohledat a může mě zkontrolovat, tak to číslo těch 37,5 tisíce které se tedy vztahuje na uh, učitele na vysokých školách, tak můžeme rozdělit na profesory, docenty, odborné asistenty a asistenty. A když vezmeme ty asistenty, to znamená ti, kteří mají třeba čerstvě po škole, rozhodli se, že zahájí svou akademickou kariéru, že nastoupí na vysokou školu, tak mediánový výdělek asistenta je 27 tisíc. Ale zdůraznuju, to je se vším. To je s odměnami, to je s osobním příplatkem, to je se vším. Čili polovina lidí nedosáhne ani na 27 tisíc sakům prásk se vším, což znamená, že jejich tarifním zdaje někde hluboce pod 20 tisíci. To je úplně jinde, než jsou, než jsou naši absolventi těch vysokých škol. A je v tomhle ovšem započítáno i to, že řada lidí, kteří působí jako pedagogové na vysokých školách, si vydělává i jinde, pracují na různých výzkumech, pracují na grantech, také v rámci té práce mají spoustu placeného volna. Tak to, pokud jsou to granty, které pracovník řeší v rámci své instituce, to znamená, já jsem na škole, řeším grant, mám prostředky z toho grantu, tak ty jsou v tom započítané, čili to je včetně výzkumných, rozvojových a jiných projektů, které mám v rámci své instituce. Ano, ale jsou také vysokoškolští pedagogové, kteří působí na více školách, takže si složí více úvazků. No a to je právě, to je právě ten začarovaný kruh, protože, protože aby se ti lidé nějak uživili, protože sazehle ty peníze, které jsem říkal, nezaložíte rodinu, nesplatíte hypotéku, ani nedostanete. To znamená, pak to vede k tomu, že řada lidí samozřejmě působí na jiných školách, což kvalitě vysokoškolského vzdělávání tedy neprospívá ani trochu. Hostem dnešního interview je předseda Rady vysokých škol Jakub Fischer. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pokud bychom si představili situaci, že ta jednání z politiky nepovedou k výsledku, který by byste považovali za úspěšný, tak co hrozí? Hrozí stávka vysokých škol? My jsme o těch, my jsme o těch jednotlivých, jednotlivých, možnostech, které připadají v úvahu, tak jsme diskutovali, diskutovali na včerejší schůzce. Včera proběhlo jednání mezi Předsedou České konference rektorů, předsedou Vysokoškolského odborového svazu, předsedou Odborového svazu pracovníků ve školství a mnou. Diskutovali jsme tam možná, ta možná opatření. My v první řadě věříme tomu, že ta jednání budou úspěšná. My nechceme nikomu vyhrožovat v žádném případě. My chceme, aby se vláda konečně postavila důstojným způsobem k financování vysokoškolského vzdělávání. A když to neudělá, tak co? Když to neudělá, tak jsou v úvahu, připadají v úvahu různé možnosti, počínaje, počínaje různými studentskými happeningy a dalšími, dalšími, viditelnými akcemi, až třeba krajní možností by bylo nezahájit, nezahájit výuku v nadcházejícím akademickém roce. Pokud by došlo na nějaké nátlakové akce, na koho byste vlastně tlačili? Budou volby, bude se zřejmě sestavovat nová vláda. Na koho byste vlastně apelovali? tak teď na podzim. pokud, pokud mě, pokud mě, paměť neklame, tak vláda má předložit návrh státního rozpočtu na příští rok do 30. září poslanecké sněmovně. To je před volbami, takže určitě se to týká současné vlády, která by měla převzít odpovědnost za, za financování vysokoškolského vzdělávání. Ministr financí Ivan Pilný z Hnutí Ano řekl, že vysoké školy mají velké rezervy, peníze podle něj líjí do betonu, když stavějí nové budovy, to alespoň tedy zaznělo ve sněmovně. Jaké rezervy mají vysoké školy? Tak já nevím, odkud, já nevím, odkud pan ministr financí toto čerpá. Pochopitelně vysoké školy Musí hospodařit odpovědně, vytvářejí různé rezervní fondy, které se například týkají kofinancování projektů z evropských fondů. Já s tím litím do betonu, s tím litím do betonu s touto tezí nesouhlasím, protože pokud se podíváme na rozvoj vysokých škol, tak v současné době spíše dochází ke zkvalitňování infrastruktury, než k nárůstu nějakých nových budov. Oni ty nové budovy totiž ani nejsou potřeba, protože počet studentů v posledních, v posledních asi pěti letech klesá. A školy samozřejmě vytvářejí nějaké rezervy na časy, které mohou být ještě horší. Pokud byste uspěli a dostali těch několik miliard navíc, tak na co by především měly být využity? Vzhledem k vaší předchozí argumentaci, hlavně na platy? Je to přesně tak. Z té, z té částky, částky 4,5 miliardy korun, tak zhruba 2 až 2,5 miliardy by měli směřovat do posílení provozního financování vysokých škol, kde tou největší částkou jsou právě, jsou právě osobní náklady a zhruba s miliardou korun počítáme na navýšení doktorských stipendií, protože v doktorském, studiu, v doktorském studiu je ta situace naprosto tristní. Když jsem zmiňoval slova ministra Pilného, tak reagoval na ně třeba rektor Masarykovy univerzity Mikuláš Beck. On řekl, že od ministra financí by si vysoké školy Zasloužili spíš pochvalu, že nespotřebovávají všechno ani ve špatných dobách. Jakou, jakou reakci vyvolala ta slova ministra Pilného ve vysokoškolské obci? Tak ve vysokoškolské obci, řekněme, určité z části nepochopení, z části, z části rozčarování, ono to skutečně ono financování vysokých škol není úplně jednoduché, není úplně jednoduché téma, je potřeba se s ním seznámit a porozumět mu poměrně do detailu. Vysoké školy jsou dosti specifickými institucemi, jsou to veřejné vysoké školy, které jsou zřízené zákonem, hospodaří podle spousty různých předpisů a já naprosto souhlasím s panem rektorem Bekem, že vysoké školy hospodaří odpovědně a měly by za to být spíš oceněny, než by za to měly být penalizovány snížením nebo nezvýšením financování v příštích letech. Na druhé straně jistě jako inteligentní lidé chápete, že ministr financí se musí starat o to, aby státní kasa byla v pořádku, aby nedocházelo k plítvání. Za vysoké školy můžete si být jisti, že k plítvání nedochází? Tak jako statistik jsem si jist málo čím, to, je, to už je určitou mojí, určitou mojí profesní a profesionální deformací. Může samozřejmě v jednotlivých případech docházet někde k nějakým excesivním záležitostem, ale celkově prostor pro plítvání na vysokých školách opravdu není. Dá se říci, do jaké míry závisí financování jednotlivých vysokých škol na tom, jak schopné je jejich vedení, jak schopný je třeba rektor? To určitě, to určitě závisí, protože, protože financování vysokých škol tak jednak se dlouhá léta odvíjelo od počtu studentů, to znamená, musíte ty studenty někde získat. A v další věci se financování odvíjí od takzvaných kvalitativních a výkonových ukazatelů. A to jsou ukazatele, které jsou tvrdé, jsou měřitelné a pochopitelně, aby škola dosáhla, dosáhla dobrých výsledků v těch jednotlivých hodnocených ukazatelích, tak je potřeba tak je potřeba jednak kvalitního managementu, ale je potřeba hlavně kvalitních lidí na těch vysokých školách, protože jestliže jste hodnoceni, jestliže jste hodnoceni například za výsledky ve výzkumu a vývoji, tak rektor ty články nenapíše, napíše jeden, dva, tři, ale musí mít musí mít, být schopen motivovat a dostatečně zaplatit ty jednotlivé výzkumníky a, a další učitele. Naším dnešním hostem je předseda Rady vysokých škol Jakub Fischer. Mají vysoké školy i jiné možnosti financování než jen ze státního rozpočtu a případně jak významnou část rozpočtu vysokých škol ty jiné příspěvky tvoří? To samozřejmě vysoké školy mají. A e, využívají, tyto, využívají tyto možnosti. To znamená, e, je, to, e, je to doplňková činnost, je to celoživotní vzdělávání, jsou to prostředky z transferu, e, transferu znalostí a technologií. Tady aspoň jedna věc je snad na dobré cestě, nechci ji zakřiknout. Je to novela zákona o registru smluv, která výrazným způsobem podvaze. Která, kdy, to současné změní před tou novelou toho registru tak dosti významně podvazuje právě možnosti vysokých škol v hospodářské činnosti. Já věřím, že se tu novelu podaří dotáhnout legislativním procesem do konce, aby aspoň tady v této věci se vysokým školám trochu pomohlo. Eh... A jakým způsobem, jestli byste tohle mohl trochu objasnit, protože zákon o registru smluv, jeho zastánci považují za takovou velmi důležitou normu, která by pomohla k v boji proti korupci a která by jaksi pomohla ke transparentnosti toho, jak hospodaří státní instituce. S tím já naprosto souhlasím, ale ono jde o druhou stránku, ono jde o stránku výnosu. Pochopitelně, pokud vysoké školy, když to trochu zjednoduším, nakupují energie nebo toaletní papír, nebo Papíry do tiskáren, tak nechť tyto smlouvy jsou zveřejněny a nechť se ví, za kolik a u koho vysoké školy protože to je z velké části financováno z veřejných peněz nakupují, ale vysoké školy v tom smluvním vztahu s těmi odběrateli služeb, tak jsou na straně výnosu. To znamená vy jako vysoká škola chcete něco udělat jako, chcete něco udělat pro firmu v rámci výzkumu a v tu chvíli podle stávajícího znění zákona o registru smluv i tuto smlouvu jste povinni zveřejnit, což se no to je, ale samozřejmě, to je což se samozřejmě líbí těm odběratelům, protože oni pro ně je to třeba předmět jejich obchodního tajemství a oni v žádném případě nestojí o to, aby se, aby se detailní podmínky toho smluvního vztahu zveřejňovaly. Ještě k těm dalším možnostem financování vysokých škol, do jaké míry mohou v Česku vysoké školy spoléhat na finanční dary nebo nějaké sponzorské příspěvky. Kdyby třeba takový Ivan Pilný, až přestane být ministrem financí, jako podnikatel, se rozhodl dát nějaké škole pár desítek milionů. Může to udělat? Tak to by bylo hezké, udělat to může a pokud se k tomu pan minister rozhodne jednou, tak budeme, tak budeme jedině rádi. Bohužel v České republice tato zvyklost není příliš rozvinutá. Takže mecenářství nefunguje zatím v Česku? Mecenářství nefunguje. Bohužel i třeba to se týká i třeba vztahu k absolventům, kde americká univerzita vám jako absolventovi každý čtvrt roku pošle newsletter, každých půl roku k němu přibalí složenku a vy každou druhou z nich zaplatíte. Tak bohužel tohleto, tahle tradice, tahle tradice v České republice zatím vůbec není. Pomohlo by vysokým školám, kdyby se za studium platilo? Tak samozřejmě že, samozřejmě, že nějaký příspěvek za studium, na, na, studium by byl finanční injekcí do toho systému, ale v současné době je to naprosto nerealistické. Je to nerealistické kvůli z toho důvodu, že v České republice, a v tom jsme evropsky unikátní, vůbec nemáme žádný rozumný systém finanční podpory studentům. Já jsem s chou okolností pro ministerstvo školství e, řešil, zpracovával šetření Eurostudent, což je velké evropské šetření postojů a sociálních podmínek studentů. A když jsem byl na výsledné konferenci a potkal jsem se s, ze zástupci z jiných zemí, tak oni vůbec nevěřili tomu, že u nás jsou v podstatě mají studenti finanční zdroje, výlučně ze zaměstnání a, a od rodiny, přátel a blízkých lidí. To jsou jediné vlastně jediné dva zdroje, které studenti mají, a to je evropsky unikátní. A předtím, než se začne vůbec uvažovat o případném školném nebo nějakém jiném příspěvku na studium, tak je potřeba pomoci těm sociálně slabým, protože náš, náš vysokoškolský systém, přestože školné nemáme, to je ten paradox, tak je mimořádně sociálně selektivní. Takže jaký model financování vysokých škol by zajistil stabilitu do budoucna? Kdyby za vámi tedy teď přišel někdo z vlády a řekl, tak jak to tedy máme udělat? Jak financovat vysoké školství v Česku? Aby to bylo skutečně stabilní. Já se domnívám, že pokud by došlo k navýšení těch prostředků o tu částku, o které jsme hovořili, s tím, že to nebude jednorázové navýšení, ale bude to zakotveno i do střednědobých, i to střednědobých výhledů, tak se, tak se dostaneme z nejhoršího. No ale je to možné uh, uplatňovat prostě tak, že se uh, čas od času přidají další a další peníze z rozpočtu? Takhle, takhle je možné financovat vysoké ono školství? To, ono to není o tom, že se čas od času přidají. Ono by stačilo, kdyby se neubírali. Když se podíváme na rok 2007, tak v roce 2007 uh, rozpočet vysokých škol činil žádná celá šest desetin procenta hrubého domácího produktu. V roce 2017 je to jenom něco přes žádná celá čtyři desetiny procenta. To znamená, ve vztahu k HDP je to zhruba o čtvrtinu méně. Takže já tady nebojuji, prosím, za žádné přidávání. Já tady bojuji za narovnání do stavu, který tady byl před deseti lety, tak abychom na tom po započtení, po započtení inflace byli aspoň stejně jako v roce 2007. No a pak je ještě jedna kacířská otázka. Jestli kdyby se snížil počet vysokých škol, jestli by nezůstalo víc peněz pro ostatní, jestli prostě není vysokých škol moc v České republice. Tak to má samozřejmě dva aspekty. My se bavíme o, my se bavíme o veřejných vysokých školách. Já, bavíme já, se já, o veřejném, já, myslím jen ty veřejné, já myslím jen veřejné vysoké školy. Skvěle. V tu chvíli to je, to je, to je, to je konflikt, dvou, konflikt dvou zájmů, protože na jedné straně je třeba nějaká efektivita, že by se ušetřilo za nějaké mzdy někde rektora pro rektorů nebo někoho takového, možná by se ušetřilo za pár budov, možná by se podařilo zcentralizovat výzkum nějak trochu efektivně. Na druhé straně, já jsem se s okolností zabýval nějakými regionálními výzkumy, které se týkají vlivu lidského kapitálu na rozvoj regionů. A regiony, ve kterých vysoká škola není nebo ve kterých ta vysoká škola není příliš silná, tak prostě ekonomicky i sociálně zkomírají. Čili tohle to jako možná z hlediska efektivity financování není špatný nápad, ale z hlediska regionálních dopadů a regionální hospodářské a sociální politiky, já tohle považuji, já tohle považu za, za, velmi, vel, velmi kontroverzní myšlenku. Předseda Rady Vysokých škol Jakub Fischer byl naším dnešním hostem. Já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Děkuji, hezké léto všem a e, klidné léto a čas na tvůrčí aktivity pro akademické pracovníky i studenty přeji.